suverénně tou slabší divizí B a právě jejich zájemný souboj tedy přímo rozhodoval o postupujícím. Lotyši byli favorité a nakonec to také dokázali. V dalším průběhu využívali i přece jenom chyby estonských obránců. Nakonec Lotyšsko porazilo Estonsko 6-2 a to znamená, že Lotyši na příštím mistrovství světa, které se opět koná ve Švédsku, budou už bojovat o ty nejcennější světové medaile. Otázkou času, kdy český tým dokáže opět korigovat výsledek. Dan Folta, náš velmi komplexní a možná nejlepší hráč na turnaji, předvedl krásnou zadovku, kterou uvolnil do šance Petra Harapáta, už 30-letého borce.